hlava. Konečně, do třetice všeho zlého. Teď už ji nezachrání nikdo, ani trpaslík. Podívej, Sněhurka tu leží a vypadá jako bez života. A co dělá to jablko? Někdo jí ho musel přinést. To je neštěstí, to musela být ta babka. Tohle je opravené jablko. Sněhurka nás neposlechla a pustila ji k sobě do chaloupky. Dala jí opravené jablko. Co budeme dělat? Zakryjeme ji a pak se rozmyslíme, co uděláme. Trpaslíci zakryli Sněhurku. Sněhurka ležela v posteli a vypadala jako že tvrdě spí. Po několika dnech jel okolo krásný urozený princ ze sousedního království. Všimnul si malé chaloupky a byl zvědavý, kdo tam asi bydlí. Dobrý den. Smutný den! Proč máte smutný den? Sněhurka spí a nemůže se probudit. Zlá královna ji otrávila. To je překrásné děvče. Neslyší vás, princi! Vypadá, jako by spala. Zkusím jí zvednout, třeba jenom dva. Okamžiku, kdy princ zvedl Sněhurku, uvolnilo si jí otrávené sousto v krku. Vykašlala ho ven. Doj si překrásné děvče. Sněhurka, princezna ze zámku, zlá královna, moje macicha první. Takže ty jsi princezna Sněhurka? Nechtěla by se s tebou přestěhovat do Zlatého království? Hledám nevěstu a moc se mi líbí. Ty se mi taky líbíš, princi, a ráda se s tebou ženu, ale budou mi chybět mý trpaslíci. Také se mohu přestěhovat na zámek. Co by na to trpaslíci? My bychom rádi, princi, ale nemůžeme. My bychom na zámku bydlet neuměli. Teď ani drahé kameny se tam kopat nedají, teď vy jich máte plné průmysl. Nám se bude po Sněhurce také stýskat. Navštívíš nás, Sněhurko? Ano, a dovezu vám vždycky nějakou dobrotu, ale na svatbu musíte přijít. Sněhurka odjela s princem do Zlatého království. Trpaslíčci stále ve dveřích chaloupky a mávali. Možná i nějaká slzička ukápla. Dlouho však smutní nebyly. Sněhurka hned následující den za nimi přijela, aby je pozvala na svatbu. Co se stalo se zlou královnou? Jednoho dne se opět ptala svého zrcadla. Řekni mi, kouzelné zrcadlo, kdo je v zemi zdejší, nejhezčí, nejkrásnější. Zrcadlo jí odpovědělo. V zemi zdejší Sněhurka je